Toulky českou minulostí. Dobrý den. Spolu s námi se teď můžete zúčastnit 202. schůzky, kterou jsme si na Toulkách českou minulostí smluvili v nedělní premiéře, popřípadě v páteční repríze následující za 5 dní na to. A nebo, kdo ví, snad v repríze druhé, na kterou přijde řada ke konci roku 2002. Dáli pán Bůh a Český rozhlas. Ivana Valešová, František Derfler, Igor Bareš a Josef Veselý jsou ti, kdož vás budou provázet dnešním dílem, jehož podtitulek zní Praha, defenestrace, pořadové číslo 1. Seriál Toulky českou minulostí režíruje Jaromír Ostrý. Třicátého dne měsíce července léta páně 1419. Purkmistr a někteří konšelé Nového Města s podrychtářem, nepřátelé přijímání z kalicha od obecného lidu a Jana Žižky, dvořana českého krále, za to, že se posmívali procesí, které se tamtudy mimo radnici vracelo s velebnou svátostí oltářní od svatého Štěpána na Rybníčku do kláštera blahoslavené Panny na Písku, ohavně byli schozeni z novoměstské radnice a ukrutně ubiti a usmrceni. Tak a už to bylo tady. Ono se vlastně čekalo jenom... Nač? No, na signál. A ten signál vydal? Jan Mnich ze Želiva. 30. července 1419 byla neděle. Toto zjištění by nám u jiného data asi dalo trošku víc zjišťování a ověřování, ba snad i jakési počtářské zběhlosti. Tehdejší kalendář byl totiž pořád ještě juliánský a tudíž jiný než ten náš gregoriánský, ale my jsme s datem 37. onoho roku žádné problémy neměli, neboť ve všech kronikách, které o této pražské události psali, neopominul žádný autor uvést, že šlo o neděli svatého Abdona. Po případě o neděli po svatém Jakubu. Na želivského výzvu se tedy tu neděli dostavil na kázání k paní Marii Sněžné hojný počet pražského lidu. Ačkoliv šlo o bohoslužbu, neměli ti bodří Pražané holé ruce, nýbrž v nich měli zbraně. Před pár dny byl z Prahy vypuzen Mikuláš z Husy. Stalo se tak poté, co se s ním král setkal v poměrně odlehlé části Nového Města na svém hospodářském dvoře na Větrné hoře, které se také říkalo Větrník, nedaleko svatého Apolináře. Připomeňme si tu dobu. Václav zrovna vydal rozkaz, kterým zakazoval podávání večeře páně, včetně jeho krve neboli vína, dítkám. Kvůli tomu vzrostlo v Praze napětí. Načež si shromáždění vedené Mikulášem z Husy vynutilo na překvapeném králi okamžité slyšení. Něco takového, tedy řečeno dnešním slovníkem, byla senzace, skandál, bomba. Proč? No protože, aby se prostý lid jenom tak beze všeho stýkal s králem, to opravdu nemělo obdobu. Pro králův majestát to bylo něco naprosto nepřípustného a šokujícího. Ano, jak se jednou takový obyčejný smrtelník stane majestátem, věru neradno ostatním zbylým obyčejným smrtelníkům vstupovati příliš do jeho blízkosti. Václav? Myslíme tím šéfa českého státu Václava IV. Nevěřil svým vlastním očím. A v zápětí na to i vlastním uším, neboť jménem městského lidu promluvil Zeman Mikuláš z Husy. Z Mikulášových úst slyší král žádost o zmírnění zákazu husické bohoslužby a o zrušení zákazu přijímání dítek rovněž pod obojí. Italský humanista a diplomat, který ještě než se na posledních 6 let svého života stal papežem Piem II., užíval jméno Aeneas Silvius Piccolomini. Tak ten napsal ve své latinské Historii Bohemice. K
Král laskavě vyslechl Mikuláše mluvícího za celé množství a kázal, aby se druhého dne opět dostavili. Když pak byl lid rozpuštěn, obrátiv se k Mikulášovi, který u něho zůstal, řekl mu: Ty tkáš tkanivo, jímž bys mne vypudil z království. Já však z něho učiním oprátku, na níž tě pak pověsím. Na věšení nakonec nedošlo. Mikuláš nedostal oprátku, ale výhost z Prahy. A v hlavním městě se tím pádem stal radikálem číslo 1 kněz Jan Želivský. Od července útočil mezi námi dost nevybíravě na nové novoměstské konšely, které vybral a jmenoval 6. července král především z řad měšťanů odpůrců husitství a stále důrazněji vyzýval k otevřenému boji se zbraní v ruce. Jeho volání proti falešným prorokům a proti nepravému vladaři mělo úspěch. Ujišťoval své zanícené posluchače, že je nutné, aby se lid chopil sám zbraní a vykonal boží pomstu. Střeste se lživých proroků, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou draví vlci. Po jejich ovoci poznáte je. Což sklízejí strní hrozny nebo zbodláčí fíky, tak každý dobrý strom dává dobré ovoce, ale špatný strom dává špatné ovoce. Každý strom, který nedává dobré ovoce, bude vyťat a vhozen do ohně. Tak tohle je přeložená ukázka z latinské přípravy kázání, které pronesl Jan Želivský v neděli 30. července 1419. Zdaleka ne všechny myšlenky, které si poznamenal, jsou jeho vlastní. Hodně toho si vypůjčil z Bible a dost taky od mistra Matěje z Janova. Jeho kázání je však konkrétnější a hlavně útočnější než všechny přednášky univerzitních mistrů dohromady. A viděl jsem dravou šelmu a krále země i jejich vojska shromážděná, aby vytrhli do boje proti jezdci a proti jeho vojsku. Želivský tady použil celou pasáž ze zjevení svatého Jana. Ale šelma byla zajata a s ní i falešný prorok, který k její cti činil zázračná znamení a svedli jimi ty, kdo přijali cejch šelmy a klekali před jejím obrazem. Zaživa byli šelma a její prorok hozeni do ohnivého jezera hořícího sírou. Ostatní byli pobiti mečem vycházejícím z úst jezdce a všichni ptáci nasytili se jejich těly. A k tomu kazatelův komentář? Hle, jaká hrozí nebezpečí. A nikdy není nebezpečí překonáno bez nebezpečí. Proto je proti velkému nebezpečí nezbytná velká příprava. Což o to, příprava byla velká, včetně oštěpů, mečů a sudlic. Když kázání skončilo, uspořádal Želivský průvod, v jeho čele byla nesena na žerdi svátost oltářní. Cíl průvodu? Kostel svatého Štěpána. Proč právě tam? Protože se tam odbývaly katolické bohoslužby. To byl jediný důvod? Ještě jeden motiv hrál svou důležitou roli. Jaký? Jan totiž ztratil na zásah krále Václava kazatelnu právě v kostele svatého Štěpána na Rybníčku a to se ho hluboce dotklo. A nezapomněl? Nezapomněl. Jeho úmyslem bylo zmocnit se kostela a získat jej zpátky pro sebe. Jenomže když dav dorazil ke Štěpánovi, našel kostelní dveře uzamčené. Taková maličkost však dav málo kdy zastaví. Lidé vypáčili vrata, vtrhli do chrámu násilím, vyhnali všechny přítomné žáky i s katolickým rektorem, poničili obrazy a honosnou chrámovou výzdobu. Vybili i přilehlou faru. Jeden po druhém přijali chleba a víno. Neboli tělo a krev páně. Pohana, která před časem stihla husitského kazatele, je tím pádem smita. A na místo katolického kněze Václava, který uprchl do Jihlavy, se po půl roce odloučení vrací do svého kostela Jan Želivský a jeho kázání bude nyní znít s kazatelem dvou novoměstských kostelů. A sídlem zpravidla roste chuť. Takto zproštění hříchů se vydali účastníci procesí trestat. Kam teď? Směr, nová radnice. A úkol? Propuštění druhů už čtvrtý týden zde vězněných. Vraceje se velikým trhem novoměstským, žádal lid na purkmistru a konšelích, aby propustili všechny vězně na svobodu, které pro přijímání kalicha nedávno zjímati dali. Toho, když konšelé nejen učiniti nechtěli, ale k odporu se chystajíce, z oken radnice házeti dali po lidech
a po svátosti od želivského mnicha nesené, tu rozlítivše se zástupové počali zbíhati se ozbrojení ze všech stran a vedením Žižkovým hnali se útokem proti radnici. Představitelé novoměstské radnice byli o situaci asi dobře informováni. O tom může svědčit jejich zasedání v poněkud neobvyklou dobu, v neděli předpolednem. Zasedajícím bylo asi jasné, že napětí se blíží k vyvrcholení a proto pravděpodobně nechali sledovat radikální předáky. Na vzniklou situaci nakonec zareagovali jenom tím, že svolali mimořádnou schůzi. Stačili ještě zavolat královského podkomořího Jana z Bechyně s ozbrojenou mocí. Když procesí došlo k radnici, začal jeho mluvčí jednat o propuštění zajatců. Končelé měli údajně shromážděné urážet a jeden z radních dokonce schodit kámen na Želivského, který držel monstranci. Nezní to ale nějak nelogicky, že by někdo vyhazoval kámen z místnosti? No taky to nemusel být kámen, mohl to být třeba jiný předmět, kus nábytku například. Účastníci procesy asi od začátku počítali s tím, že záležitost neproběhne hladce. Že se prostě něco semile. A že svůj záměr potom dovedou za všech okolností do konce. O tom nakonec svědčí i zbraně. Všecky ty sudlice a meče a oštěpy měli členové průvodu schovány pod plášti a oděvy. A když přišla chvíle, použili je při útoku na radnici. Brzy přemožen byl odpor všeliký. Zuřivci vedravše se do domu, poráželi v něm vše napořád a vyházeli ty, kteří utéci nemohli. Uvádí František Palacký a spoluautor starých českých letopisů, pravděpodobně to byl jistý Matěj Louda, podává velice podrobnou výpověď i s ještě dalšími podrobnostmi, ovšem do jaké míry spolehlivými, za to neručíme. Purkmistr ani richtář nechtěli propustit vězně, zatčené za to, že přijímají tělo a krev Pána Ježíše Krista pod obojí způsobou, a v tom prý někdo z radnice hodil kámen po knězi, který nesl monstranci s tělem páně. Všichni lidé v tom procesí byli velmi pobouřeni, vtrhli na radnici a vyplenili ji. Purkmistra Jana Podivínského, Klimenta Šťastníka, Koželuha Tomáška, Konšely Čeňka Patriarchu, Rehlu Drevníka, Jana Humpolce, Václava Barbořina, Jana Rybu, Sasína, richtáře Nikláska, richtářovi Pacholky, Valcháře Řeháka, toho zabili v kuchyni, ty všechny a ještě několik dalších ukrutně, hanebně a bez milosti povraždili, protože je házeli z oken dolů na oštěpy, sudlice, meče a kordy. A který přitom nevypustil duši, toho hned na místě dorazili. Na dobytčím trhu se tedy odehrála pořádná jatka. Nikoli však dobytčí, ale ve všem všudy lidská. Počet obětí se odhaduje na 10 až 14 mrtvých. Staré letopisy české, které se dochovaly nejméně v 45 verzích, udávají 13 mrtvých. Z ostatních zpravodajů budí největší důvěru Františkán Beneš a ten uvádí 11 obětí. Mezi nimi i jednoho, který měl zemřít nikoli v kuchyni, ale na místě případnějším, přímo v radniční mučírně. Mnozí z těch, kteří zasadili smrtící ránu, nebyli dozajista oprávněni nosit zbraň podle platného městského práva. Ano, podle nařízení platného už z dob Jana Lucemburského směl v pražských městech nosit zbraň jenom usedlý měšťan, který zdaňoval přinejmenším 10 hřiven, což už byl hezký majetek. Jedna hřivna obnášela 64 groše a ku příkladu týdenní plat městských nádeníků dělala pro celou rodinu třeba jenom 4 až 6 grošů. Opravdu si můžeme jenom těžko představit, že v procesí bylo tolik plnoprávných měšťanů. Ani způsob, jakým většina z 13 obětí skončila, nebyl jednoznačný. To znamená smrt katolického purkmistra, konšelů a dalších? Ano, naprostá většina z nich. Až na Řeháka, či snad Říhu, který byl zamordován uvnitř radnice, ať už v kuchyni nebo na mučidlech. Měla vykrvácet pod okny zasedací síně na kopích. Ty měli záměrně nastavit pod okny radnice bojovníci Kristovi.
No ale co je na tomto údaji sporného? Představa, jak těžká těla dopadají nejenom na hroty zbraní, ale i na lidi, co je drží, musí vyvolat pochybnosti v každém, kdo má z fyziky jakési ponětí o zrychlení při volném pádu těles, tedy i o nárůstu jejich pohybové hmotnosti. Takže toto tradované líčení... patří nejspíš do říše bajek. Zraněné oběti defenestrace byly prostě dobity, když leželi na zemi. Ale co ta pomoc, pro kterou si z radnice poslali? Pod komoří Jan z Bechyně přichvátal sice asi 300 jízdními ku pomoci, ale spatřiv nesčíslné proti sobě zástupy, každým okamžikem se množící, poradil se, jak říkají, s Vaňkem. Ten dav musel být asi hodně vyzbrojený, když před ním prchlo 300 ozbrojených jezdců. Vzbouřenci prostě ovládli situaci. Kněz Jan, který vévodil zástupu s monstrancí v rukou, byl jakýmsi předznamenáním kněží, kteří budou později stát v čele božích bojovníků s archami. V čele s čím? S archami. Se zavíracími oltáři. V kronice novoměstského písaře Prokopa z roku 1467. se našla nenápadná, ale jasná zmínka o tom, že k usmrcení purkmistra, končelů a richtáře došlo za přítomnosti kněze, stojícího s monstrancí v rukou. Ona už tato celkem nezaujatá zpráva vyvolává zvláštní představu kněze se svátostí v rukou. A přitom souhlasícího s aktem násilí. Ondřej z Brodu, současník husitů, ovšem z nepřátelského, tedy katolického tábora, vylíčil defenestraci nemilosrdně po svém. Lid se chopil zbraní a seběhl se. V jeho čele šel kněz s tělem páně a povzbuzoval ho k ničení a loupení. A obratný pisatel Eneáš Silvius využil tohoto motivu, aby celou situaci vylíčil emocionálně velice zabarveně. By vše nabodnutí na oštěpy a kopie rozlíceného lidu a rozsápání poskytovali konšelé hrozné divadlo. Zatímco stál mnich Jan na náměstí a ukazoval krvežíznivému lidu svaté tělo Kristovo. Kolem pražské defenestrace s pořadovým číslem první je však těch nejasností, otazníků, ba záhad víc. Jakže to napsal František Palacký? Tu rozlíti vše se zástupové počali zbíhati se ozbrojení ze všech stran a vedením Žižkovým hnali se útokem proti radnici. Žižkovým? Týkala se tato zmínka skutečně Jana Žižky z Trocnova? Týkala. Aspoň to stručně uvádějí dva kronikáři. Vavřinec z Březové a Bartošek z Drahonic. Jednu problematickou zmínku má i třeboňská varianta starých letopisů. Takže jméno Žižkovo se objevuje už za samotné předehry budoucí revoluce. Jenomže vůbec nic se nedozvídáme o roli, jakou v ní měl. Což některým historikům docela stačilo, aby tvrdili, že Žižka už tehdy stál v čele revolučních zástupů po boku Jana Želivského. Jakože to byli dva Janové, kteří zapálili jiskru revoluce? Ono to myslitelné je, ale sebemenší oporu pro takové tvrzení nemáme. Můžeme jenom předpokládat, že v těch kritických okamžicích Jan Žižka na Dobytčím trhu neboli Karlově náměstí byl. Ale už nic víc z pramenů nevydolujeme. A mohu přijít ještě s jednou svou troškou do mlýna pochybností? Teda, jestli celá ta defenestrace neboli vyhazování z okna, jestli to byl opravdový živelný výbuch lidové zloby, nebo jestli tomuto výbuchu někdo nepomohl. Druhá možnost je pravděpodobnější. Tedy, že všechno bylo připraveno. Ano, musíme se přiklonit k představě záměrně vedeného, tajně schystaného úderu. A důkazy? Toto pojetí se docela dobře snáší i s dalšími známými fakty. Želivského posluchači přišli na nedělní kázání se zbraněmi ukrytými pod plášti. Konšelé měli zřejmě pohotovost, když místo na nedělní mši byli na radnici. Za napjaté situace v Praze se nějaké mimořádné události zřejmě čekali. Šlo už jenom o to,
co konkrétně tu lavinu spustí. Tehdy král Václav dlel se svým dvorem na Novém hradě vzdáleném skoro míli od Prahy. A pro ten skutek zmocnil se nepřátel pravdy v Praze veliký strach. Neboť jak usedlí, tak přistěhovalci na Novém městě, ti všichni a každý zvláště, byli od těch, kteří svrchu jmenované končely zavraždili pod trestem ztráty hrdla nebo vypovězení z města povoláni, aby se ve svých zbrojích dostavili na radnici. Proto mnozí a zvláště rouhači pravdy ze strachu, že jim hrozí nebezpečenství smrti, uprchli z města. Obec však sama zvolila si 4 hejtmany až do volby budoucích končelů a svěřila jim pečeť a jiné končelské odznaky, přičemž v těch dnech na novoměstské radnici hlídalo ve dne v noci množství ozbrojenců. Což svědčilo o tom, že právo nosit zbraň získala i část dosud neplnoprávného obyvatelstva, které tato výsada zatím nepatřila. Těm, kteří odmítli přijít k radnici, hrozila smrt anebo vyhnanství. Okamžitě byli zvoleni 4 hejtmané, kteří převzali pravomoci městské rady. Ta volba přitom proběhla takzvanou velkou obcí, což bylo do té doby něco neslýchaného. Jmenování městské rady bylo až do té doby výsadou královou, kterou mohl jedině ze své vůle přenést na svého pověřence. Jenomže to se teď nestalo a jak správně tušíme, český král Václav IV. Toho jména si to nechal jenom stěží líbit. Zpráva o krvavém tom povstání donesla se rychle na Nový hrad Unratický a způsobila na dvoře králově ohromu náramnou a všeobecnou. Král Václav zejména vztekem ani vzpamatovati se nemohl, přísahal, že hrozně se mstí ti chce, zvláště na kněží husických, jež tudíž i jmenoval, a že vyhladí konečně celou tu sektu až do kořene. Když jeden z důvěrníků jeho neopatrné prohodil slovo, jakože dobře byl předvídal, že něco takového se stane, král obořil se na ní co domnělého spoluviníka a porazil ho k zemi a byl by ho dýkou probodl, kdyby mu byli v tom nepřekazili. Lehká mrtvice, ranivši zvláště levý bok těla, avšak nezbavivši ho všeho pohybování, byla bezprostředním následkem tak neobyčejného rozuření se. Jak na to všechno reagovat? Jak se zachovat? Václav nakonec přijal zprostředkování krajně vyděšených konšelů starého města pražského. Prostě se spokojil s omluvou novoměstské obce a potvrdil vzniklý stav. A tak bylo dohodnuto, že obec nového města pražského se pokoří králi a král žeráčí potvrdit nové konšely, které si obec zvolí. K potvrzení došlo 2. srpna. Novoměstská defenestrace představovala násilný převrat. Ta tragédie Václava na dobro zlomila. Její důsledky si dobře uvědomoval. Nedávný králův zásah do vnitropolitických poměrů měl vlastně zabránit cizí intervenci. Jaké intervenci? Nebo lépe čí? Ta hrozba se jmenovala Zikmund. Také, bratře milý, oslovuje v dopise Zikmund svého staršího bratra Václava. Jak jsou vám prve naši poslové od nás pravili, náš úmysl jest, že my s pomocí Boží, dokud jsme živi, míníme sami královati a své země spravovati a ve vás doufajíce, že nám tak pomocni budete, jako náš milý bratr, kterémuž věříme a věřiti chceme a týmž chceme vám odpláceti po všechny časy. Zikmund mluví ve svém listě nepokrytě mimo jiné o českém království jako o svých zemích, a to tím spíš, že Jošt zemřel už v roce 1411 a že Zikmund byl po Václavovi už zestárlém a nemocném jediný žijící mužský Lucemburg. A jako takový bude zřejmě muset udělat ve svém království českém pořádek sám, když to český král sám nedokáže. A on to asi už opravdu nedokáže, protože jeho snaha o ten pořádek způsobila bumerangový efekt a krev začala téct takřka pod okny jeho vlastní rezidence. Příběh ten zničil všecku důvěru Václavovu k lidem. Zdálo se mu, jakoby nejen milci,
ale i sama jeho manželka se spikla proti němu, protože husitství více nebo méně všichni příznivi byli. Na den na nebevzetí Panny Marie zotavil se poněkud, zpovídal se, ale svátosti oltářní pro ustavičné dávení přijímati nemohl. Na zítří ve středu dne 16. srpna roku 1419. nenaříkal sice, leda na bolesti v levé ruce, které již po 10 dnů trápily jej ustavičně, podvečer ale porazila jej nová mrtvice s takovou prudkostí a silou, že v několika hodinách strašně stonaje ducha pustil. Českou minulostí.